Skifikixmarža, zavítám vás u dalšího videa, já jsem tak natěšený a šťastný, víte proč? Protože jsem zachránil svůj loadout z Google Playe! Dal jsem si to na kompl, děkuju za komentář, že to jde, já jsem to zkusila. Vidíte tady můj knife? Jo! Jo! Díky! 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 A furt mám... Jak? Tak to jsem asi neuložil ten skin, no. Ale buď hlavně, že ten knife mám zpátky. Urá, tyjo, mám zpátky. Já mám všechno zpátky. Můj bože. Tak jo, těšte se na další epizodu. Bude zítra. Zatím Skifikix, mažazo, čas práci.